A než Peťo sobotu, budete našláplý, ty vole. Máte taky relaxní pádem? No ale... Dobrý zápas, Peťo asi nešak. Ten? To, ale to zase mrdne ještě víc, když to bude zmrzný. Jo, za relax. Ej, Hoši, Hoši, Vladek nám jde. Vladek nám. Tam napočívám obrna všichni, ne? Možná obrna. Zatře silovka, vole. Už jsme tam dali tu síť. Davičko, pámili, nech to pochlepí, tam to vyčpáme, tam dole, to vyčpáme. Dal sej kameru. Jara, půjde, Jari! Tady je to tam, tady je to otázka. O, nevíš, co si má dělat. Pojď, Jara. Jara, dvů? Můžeš. O, mám ty, ne? Ty vole! O, mám ty, ne? Já. Pernici a sport? Já na slávku? Ne, teďka to hrají. Oni už dva roky to hrají. Furt! Nejsou
Utěkáme, pane, jste já vrůj! Ty gol! Ty gol, Jari! A teď ještě pan fotograf. Ladio, zestaň ho, že? Jako, vyšení borci. Počíš, malé, musíš. Už. Tak obrátce.